Dovolujeme si vám nabídnout krásný slunný byt po rekonstrukci v samém srdci Prahy, v ulici Štěpánská. Byt o velikosti 76 metrů čtverečních se nachází ve druhém patře cihlového domu a nabízí tři samostatné místnosti, kuchyň s jídelním koutem a dále oddělený sprchový kout a samotnou toaletu. Vytápění zajišťuje plynový kotel.